Petře, dneska jste drželi utkání až do samého konce vyrovnané, ale nakonec vám to nevyšlo. Myslíte si, že vám tam dneska chyběla rozhodnost v koncovce? Tak od druhé třetiny určitě v koncovce, měli jsme nějaké šance, ale nedaří se nám to už delší dobu prostě proměňovat. Za to soupeřovi nabídneme dvě tutovky a prostě minimálně jeden gól vždycky dají. No. A vy jste měli takový trošku pomalejší vstup do utkání, ale pak postupně se začali ofenzivně rozjíždět a víc se dotírali na soupeře. Co jste změnil ve své hře? Tak první třetina byla slabá, na to, že jsme hráli doma, tak nám ty nohy nejezdily, nevím, čím to bylo, přitom jsme měli volno a potrénovali jsme, takže nevím, čím to bylo, ale od druhé třetiny jsme na to vlítli, trošku jsme si zařvali v kabině a od druhé třetiny už to bylo znát, ale bohužel, zase můžeme si tady nalhávat, že prostě štěstí toto, ale prostě to nám body nepřinese. No. Liberec dneska výborně bránil, v čem vy jste viděl ten největší problém procházet skrz obranu soupeře? Tak Liberec je velmi kvalitní mužstvo, jeden na jednou hrají parádně v obraném pásmu. Pořád přečíslují, což jsme se snažili eliminovat tím, že jsme se to snažili házet furt na ty beky, aby nám tam zazovali a dávat takový takzvaně špinavý góly. Protože pěkný góly se nám zatím nedaří dávat, spíš dostáváme, jak dneska jsme dostali třetí gól, to si tam vyťukali fakt hezky. No musíme jít tomu naproti, no. Každý trénink teď dělat naplno, prostě dávat góly v každém cvičení a prostě snad se to překloní naši stranu. No. Měl jste taky celkem 6 přesilovek, ale nepodařilo se vám využít ani jednu. Co tam chybělo? No, tak to taky rozhodl zápas. Máme 6 přesilovek, nedáme gól, tak nemůžeme přemýšlet, že vyhrajeme. Že? Ale chybělo, nevím, co tam chybělo. Větší důraz podle mě. Jako když už jdeme před tu bránu, tak ty dorážky tam nemáme. Nevím, asi ten důraz. No. Jste dneska po takřka půl roce hrál v jedné léně s Martinem Kohoutem. Jak se vám spolu zase hrálo? Jo, tak my jsme hráli minulý rok spolu, nevím teda jak dlouho, ale dost dlouho, dařilo se nám. Teď jsme to obnovili, trenéři dali nás k sobě zase a myslím si, že to celkem fungovalo. Vás čeká dvojzápas venku. Mm. Myslíte si, že se vám podaří zlomit tuhle smůlu, kterou teď máte? Tak musíme, nemůžeme jít do Brna nebo na Spartu s tím, že budeme s proměnitím posraní a v první třetině budeme podávat 4-0, to takhle nejde. Prostě jsme v extralize, nehrajeme první ligu, kde prostě favoritem jsme byli my a tady každý zápas bude těžký a každá chyba se trestá. A na závěr, dneska bylo viditelně v aréně nějak méně světla, vnímá se to vy i nějak na ledové ploše? Tak ze začátku tam rozhodčí něco řešili, vůbec nevím co, ale pak jsem se rozděl, že mít světla. Nevím, já jsem se snažil soustředit na hokej a neřešit to samozřejmě, když to světlo není a je trošku tma, tak možná pro ty oči to není úplně ideální, ale je to pro všechny stejný, jako jestli je špatný let, tak je to stejný pro hostující, pro domácí, nebo jestli není světlo, tak je to pro všechny stejný.